Nevíte, jak si uvázat kravatu? Tohle video vám pomůže. Uší konec kravaty nechte výrazně kratší. Druhý, delší a širší konec přes něj položte a protáhněte spodem. Pořád jej mějte v ruce, položte ho na druhou stranu a protáhněte vrchem. Potom ho překlopte na druhou stranu a protáhněte spodem nahoru a poté zpět skrz vzniklou smyčku. Uzel si celou dobu pevně přidržujte. Utáhněte, dotvarujte a usaďte pod límec. A jakmile tento uzel budete perfektně zvládat, můžete se vrhnout na některé složitější. Koukněte na další videa a dejte like a odběr.